konkurs na překonání Dmitrie Petsolda v německé bráně anebo Denise Endrase. Jakoby oba němečtí golmani soupeřili nejenom o přízeň Uweho Kruppa, ale také o to, kdo déle vydrží bez gólu na tomhle turnaji. Jurčina s Barankou v první slovenské obraně a v útoku Marian Hossa, Josef Štimpl a Pavol Demitra. Vše při starém. Wolf, Demitra a nalevo startuje Marian Hossa. Marian Hossa, Demitra a Petzold si poradil. Demitra. Brown. Miller. Dostal půl do středního pásma k Podhradskému. Brown. Ullmann. Zakázané uvolnění. Krásná přímočará akce po chybě Němců na útočné modré čáře. Demitra přistrčil puk Hossově, nastartoval před bránu, dokázal tečovat už cílenou přihrávkou Mariana Hossy, ale Petzold byl přesný, beton přiložený těsně k ledu. Surový se Zedníkem a Marcelem Hossou. Glenn Hanlon změnil složení útoků. Šatan se zřejmě přesune k Hanzušovi a Gáboríkovi. Ano, právě tihleci už jsou teď postavení na střídačce a připravení k nástupu na led. Zedník. Stále Richard Zedník. Graňák. Jeho nahození. Petzold měl dobrý výhled. Surový. Marcel Hossa. Zedník. Obešel Gogulu. Obhodil si i Šice. Ale dál už se nedostal a Němci dostávají poklen ze třetiny. Nepovedlo se jim to. Marcel Hossa. Teď Zedník teatrálně odpadl od Trippa. Pokud tam nebyl zásah holí v obličeji, tak se mi nezdálo, že by ten zákrok byl mimo pravidla. Šatan, Hanzuš a Gáborík už jsou pohromadě. Jurčina, Hanzuš slonil Petsoldovi, ale rána šla mimo. Baranka. Šatan. Hanzuš. Dostal se mezi dva německé hráče, neprošel. Baranka. Jurčina, Gáborík. Offside. Slovenští fanoušci jsou zklamaní vývojem zápasu. O tom není pochyb. Ne úplně všichni, já bych řekl, že tak polovina tribun aktivně fandí. Snaží se ještě povzbudit slovenský tým. Co pak o povzbuzování by tu nebyla nouze? V téhle hale se pokřik i té poloviny docela dobře rozléhá a vytváří takový dojem sounáležitosti publika a domácího mužstva. Petzold raději přerušil hru. Bránce Konstantin Braun z Eisbernu Berlín. Glenn Hanlon má i s německým hokejem své zkušenosti. Graňák ještě zahrál kotouč z modré čáry. Demitra ale neuspěl. A
pokud mě tedy teď paměť neklame, tak Glenn Hanlon teď vynechal čtvrtý útok Nať Radivojevič Bartečko. Takže je možné, že se dočkáme velmi rychle potvrzení této zprávy o stažení hry na 3 útoky. Štimpl, Graňák zkusil ze vzduchu. Demitra. Štimpl. Marian Hossa. Štimpl. Demitra. Štimpl. Marian Hossa. Kotouč teď ale už byl ve středním pásmu. Odpískán offside. No, Němci začali s hodně betonováním. Zatím jakoby rezignovali na nějaký aktivnější přístup, na snahu o nějaké útočení. Surový, přidávka na Zedníka neprošla. Hlaval. Z jeho střelu si Halák poradil, Trip. A je to 4. gól, který dává Šic po Tripově přihrávce. Maličký Felix Šic, nehlídaný na slovenském území. Jako pašerák se tam proťapkal až do šance, potichoučku, polehoučku. Nikdo si ho nevšímal a Felix Šic v čase 44:37 zvyšuje náskok Německa na 4:0. A zase slovenská čtveřice se jenom dívá po Kotouči místo toho, aby si hleděla svých hráčů, hleděla hráčů, kteří najíždí do brankové příležitosti. Tady dobře Trip obkroužil Jurčinu, ale to vůbec nic neznamenalo. Tam 2 hráči stáli před brankou, hlavně Baranka se měl starat o to, kdo mu najíždí za zády. Slováci vůbec neviděli celou tu situaci. Tím, jak si Šic najel za jejich záda. Šatan. Hanzuš. Podhradský. Štrbák. Chtěl přirát Gáboríkovi, nepovedlo se mu to. Reimer a Halák. Mauer se nijak nerozpakoval, přešel do útočného pásma. Tohle bude Němcům pochopitelně stačit, jenom takové lehké nahození na branku. A ještě jednou ta gólová příležitost. Jednoznačná chyba slovenských bránících hráčů, když jim tam najede Šic za zády. Oni o něm vůbec nevěděli. Bartečko na ledě se poprvé objevuje Štefan Ružička, 13. útočník slovenského mužstva v dnešním zápase. Nastupuje s Bartečkem a Nadějem místo Radivojeviče. Bartečko. A je to gól, který dává Ladislav Nať. Čas 45:26. 104 minuty a 26 sekund to trvalo, než Němci dostali na tomto mistrovství světa gól. A jejich kouzlo odčaroval král Ladislav, číslo 27, Ladislav Nať. Taková nenápadná akce, ale bylo tam hodně pohybu. Podívejte se, jak Bartečko proklouzl do útočného pásma a Nať se protlačil do šance z otočky, potom trošku šťastně zakončil, ale tam vidíte to zrychlení Nadě ze středního pásma, jak se cpal do branky. Za každou cenu chtěl zakončit. Povzbuzení pro domácí, ale stav je stále 1:4. Marian Hossa. Ullmann ho zastavuje. Dreilinger. Jeho střelu pokryl Baranka. Müller a teď už hraje Jurčina. Tam, že se nedostal daleko Ullmann. Jurčina. Demitra. Baranka. Nať. Demitra. Nať. Demitra. Bartečko. Demitra za brankou.
Už si přihodil puk na forehand. Baranková střela. Odrazila se od Šice za německou bránu. Trip. Šic atakovaný Ružičkou. Stačil odehrát. Trip. Hrdler. A znovu Nať. Po gólu hodně přetahuje své střídání. Ružičková střela a s tímhle Petzold neměl problémy. V čase 46-40. Už to pro domácí vypadá lépe, ale Němci mají stále výrazný náskok. Vedou 4-1. Soupeř nás zatlačil do obranné třetiny a opět jsme získali kotouč. Přihrávka dopředu na modrou a jdeme do útoku. Pánové, a vy co děláte takhle doma na lavičce, ha? Ano, vy, nechtěli byste být na stadionu? Tak určitě. Pošlete SMS ve tvaru BA anebo KE na číslo 903 55 35 a vyhrajte na každý zápas 3 exkluzivní lístky přímo do hvězdného Skyboxu nebo VIP zóny. Jedna SMS platí až na 4 losování. www.zažijnebe.cz. Jeden dotek a jste ve hře. Glenn Henlon a Lubomír Pokovič na slovenské střídačce. Krátké pokyny během komerční přestávky. Byli v útočném pásmu slovenského mužstva. Hanzuš úspěšný. Štrbák pálí. Jeho rána mířila hodně nad. Zakázané uvolnění. Takže se vhazování před Petzoldem zopakuje. Grupová družina. Snad ještě sebevědomější než na loňském mistrovství světa, kdy byli Němci doma. Gáborík už je před Petzoldem. Ještě tam bojuje Šatan a kotouče v rohu. Nejrychleji ho našel Gáborík, jeho další střela a Petzold zastavuje hru. Pochopitelně Slováky ten gol probudil, ale to, co jsme avizovali před třetí třetinou, že se musí hodně střílet, tak Slováci dodržují další 2 střelecké pokusy v tomto střídání. A souboje Gáboríka s Petzoldem budou určitě pokračovat. Na ledě je teď ovšem Štimplova formace s Marianem Hossou a Dimitrou na křídlech. Němci nasazují svůj první útok. Wolf, Hospelt, Rankl. Hospelt, Wolf. Rankl. Dietrich. Marian Hossa. Znovu Marian Hossa. Teď byl hákovaný a bude se vylučovat. Německý útočník Thomas Greilinger už ukázněně usedl na trestnou lavici. Slovensko bude hrát přesilovou hru. Marian Hossa dobře získal ve středním pásmu, zrychlil tam kolem Greilingera a tady přišlo to zahákování. To první nadzvednutí hokejky bylo v pořádku, ale potom zatažení mezi rukavicemi slovenského útočníka už byl faul. Šatan, Štimpl, Nať. Obraně Podhradský a Baranka. Šatan. Nať. Dostává se tedy po tom gólu do přesilovkové formace. Glenn Henlon instinktivně tuší, že právě on by mohl pomoci, je to tady. Štimpl po Naďově střele snižuje na 2-4. Za 14 sekund využívají Slováci přesilovku. Čas stále dobrý pro Slovensko. 37-49. Petzold vyrazil tu Naďovu střelu jenom před sebe a tam byl úplně osamocený Štimpl, dobře postavený na brankovišti. Němci tentokrát nedokázali pokrýt hráče, kteří by stáli před jejich golmanem. Podívejte se, jak tam Štimpl má trošku prostoru. A Naď to udělal výborně, vybrusil si do prostoru a Štimpl úplně osamocený před německým brankářem. Nejprve dobře clonil a potom šikovně dorazil. Chyba v německém bránění a UV Klub nechce nic ponechat náhodě. Německý kouč
se pokusí teď přerušit lavinu slovenských útoků a bere si oddechový čas. A tohle v Evropě nevidíme moc často. Všichni hráči, i náhradníci, i rezervní golman dnešního utkání Endras, natlačení v tom hroznu kolem kouče a všichni chtějí slyšet pokyny společné pro tým, ale patřící teď momentálně pouze těm, kteří jdou na led. I to nám ukazuje, jak soudržný je tento německý výběr. Hölzer. Jurčina. Gáborík. Braun. Gogula. Němci teď jdou ve 4 proti 2. Trip. Tripová střela, ještě dorážka. Končí mimo. Včetně útočníka Šitce, který se tam snažil ten kotouč zavést za Hláka. Hra přerušená, vhazovat se bude zřejmě ve slovenském obranném pásmu. Jednoznačný pokyn u Ekrupa být aktivnější. Němci okamžitě zahájili aktivním přidáním a tady ještě jednou gól Josefa Štimpla. 3 střely, 1 gól. To je vizitka 38letého útočníka Dynama Minsk v dnešním utkání. A nakonec se vylučuje. Šitz je poslán na trestnou lavici, ale neviděl jsem přesně, oč tam šlo. Šitz zjevně rozladěný tím verdiktem. V každém případě se vhazuje před Petzoldem a Slováci jsou v početní převaze. Zalehnutí kotouče v útočném pásmu, to je ten verdikt, zdržování hry. Kde měli rozhodčí pocit, že Šitz mohl hrát. Faul tam žádný nebyl, takže jiné vysvětlení nepřipadá v úvahu. Další slovenská přesilovka, tu předchozí velice rychle využil Josef Štimpl. Místo něj teď mladě Hanzuš, dostává přihrávku od Demitry, ale nezasáhl ani on, ani Gáborík. Gáborík a Demitra kombinují na malém prostoru. Gáborík už může střílet, pálí a Petzold má kotouč pod kontrolou. Ale byla nepříjemná přihrávka přes brankoviště, ale Gáborík byl dobře obsazený, tam se Němci s ním stihli vrátit. Bude horká 2minutovka pro Šitce. Hanzuš vyhrál buly, i v tom je velkou podporou pro mužstvo. Gáborík na modré čáře. Demitra. Hanzuš už se zabydlel před brankou. Jurčina, rána mu nesedla, ještě Hanzuš. Oblouk brány trefil slovenský útočník a Reimer vyhazuje až k Halákovi. Němci stihnou vystřídat. Gáborík. Hanzuš. Vrací Gáboríkovi. Nikolaj Goč. A ve spolupráci s Ranklem tato dvojice zapracovala. Němci se osvobozují. Začíná 2. minuta slovenské přesilovky. Přichází na ní Marian Hossa. Zůstává Demitra. Ale i Demitra už střídá. Marian Hossa mezi tím kličkuje mezi německými obránci. Zadovka na Podhradského a tomu Němci vypichují kotouč do středního pásma. Baranka. Nať. Štimpl. Podhradský. Mimo. Baranka. Šatan. Podhradský. Podhradského střela sražená. Myslím, že Štimpl zasáhl. A to už jsou poslední sekundy slovenské přesilovky. Šitz je na ledě. Němci v plném počtu.
9,5 minuty do konce základní hrací doby. Slováci stále ztrácejí 2 branky. Graňák. Němci vyhráli v 6. Ano. A musel na to všimnout upozornit taky. hlavní rozhodčí, nikoliv čárový. No a v německé loži teď velké napětí, jak tohle drama dopadne. Němci měli zápas rozehraný výborně. Na začátku třetí třetiny vedli 4-0. Tady krásná nabídka Štimpla na Podhradského. Tvrdá bomba, ale kus vedle. A počítejme hráče Německa. 2-4-6, je to úplně jednoduché. To, že se tam jeden snaží rychle uprchnout na střídačku, nemá žádný vliv. Jako puntíky na té nejhezčí straně hrací kostky. Tam teď byli Němci na ledě 6 a je to třetí přesilovka Slovenska v krátké době. Na ledě znovu Gáborík. Spolu s ním Štimpl, Šatan, Nať a Podhradský. Ladislav Nať tím prvním gólem viditelně potěšil Glena Henlona. Od této chvíle dostává hodně prostoru. Gáborík se snažil tečovat Podhradského střelu. Nať. Štimpl. Braun ho tlačí na mantinel. Nakonec Kotouč dojde až k Podhradskému. Šatan. Obchází Brauna, ale ještě jeden oblouček zpátky. Přihrávka Štimplovi, ten pálí, ale ostředa sražená obráncem Helcerem. A Ullmann vyhazuje až k Halákovi. Němci střídají. A na hráčskou lavici odcházejí také Slováci. Na 2. minutu přesilovky přichází Demitra, Hanzuš, Marian Hossa, Gáborík a Jurčina. Ale zatím se nemohou prosadit. Gáborík zastavil teď německý výhoz na modré čáře. Jurčina zpátky Gáboríkovi. Jeho zadovku teď ale musí dojíždět Marian Hossa. Zvládl to a Jurčina může pálit. Trefil Gočovi brusle. Kotouč v ochranné síti. Hazovat se bude v obraném pásmu před Petzoldem. 35 sekund zbývá do konce slovenské přesilovky. A Němci teď se šourají na střídačku, zpomalují střídání, aby rozbili tempo slovenské hry. Ružička. Štefan Ružička na modré čáře přesilovce. Glenn Henlon tedy zkouší další varianty. Hanzuš. Demitra. Marian Hossa. Demitra před brankou. Hanzuš dostává Kotouč, ale jeho lehká teď končí asi 10 cm vedle tyče německé brány. Demitra. Greilinger, který piká ten týmový trest na trestné lavici, už opouští Demitra v obrovské šance a je to gól! Demitra snižuje na 3-4. Tak teď byste v hledišti Orange Areny v Bratislavě nenašli ani jediného Slováka, který by zůstal sedět. Pavol Demitra zvedl publikum ze sedadel. V čase 52-43. Slováci už ztrácejí pouze jediný gól. Petzold teď nebyl tak úplně přesný potom na hození Mariana Hossy, ten puk jenom vykopl v podstatě před sebe. Tam si najížděl Pavol Demitra a ten neměl jednoduchou pozici umístit ten puk backhandem do prázdné branky. Tady ještě jednou na poslední chvíli Petzold zareagoval betonem a přímo před Demitru poslal ten Kotouč. Němci se začali bát o vítězství v dnešním zápase. Teď ale pozor na špatnou rozehrávku Barta. Graňák zaváhal, zalaškovalo si s ním i zařízení slovenské brány. Pro Slováky to dopadlo teď šťastně. Skromný a svým způsobem věčný slovenský reprezentant Pavol Demitra. A
Zahrál to výborně ze středního pásma, jenom přenechal puk Marianu Hossovi a pokračoval ve směru do branky. Tam s ním nikdo z Němců nestačil bruslit. Všichni se vrhli proti Marianu Hossovi, proti té střele, která nakonec prošla až Petzeldovi. A ten s ním měl možná až nečekané problémy. Demitra si očistí plexisklo po zranění oka, už jeho vidění nikdy nebude 100%. Ale na výkonu Pavla Demitry to není znát. Gáborík dostává přihrávku do jízdy, proti němu obránce Helzer, Gáborík pálí a Petzold má puk někde pod chráničem, ale drží ho. Tohle nebyl jak jistý zákrok. Vůbec. Petzold v tom prvním gólu evidentně není v té pohodě, v které byl do 46. minuty. Marián Hossa vypálil hned po buli. Stále Marián Hossa, ale už přišel o puk. A na druhou stranu teď vyráží Rankl. Ranklova sražená střela. Štimpl a Jurčina se snaží získat rychle kotouč. A daří se jim to. Demitra. Štimpl. Demitra. Marián Hossa. Demitra. Obránce Podhradský se zapojil do akce, ale kotouč už je ve středním pásmu. Baranka, Demitra. Offside. Bartečko neměl pálit. Ale v té vřavě zanikl hvězd rozhodčích, takže Bartečko pokračoval v jízdě dopředu. A Glenn Hanlon teď už střídá opravdu tak, jak mu velí jeho trenérský cit. Hodně prostoru dostávají Demitra, Gáborík, samozřejmě Štimpl, Marián Hossa a Hanzuš. Ale podstatně méně na ledě jsou vidět Šatan, Surový a Zedník. Růžička. Nať. Růžička. Neprosadil se a kotouč mají Němci, jenomže Němci panikaří. Reimer vyhodil, může být rád, že to nebylo zakázané uvolnění. Barta. Nikolaj Goč. Herdler. Rychlé střídání černého týmu. Růžička prodloužil do útočného pásma, ale tam není nikdo v bílém, až teď tam dojíždí Surový. Po dlouhé době na ledě. Surový, Zedník a spolu s nimi Marcel Hossa. Šatan zůstává na střídačce. Helzer. Nebude to zakázané uvolnění, ukazují rozhodčí. I když Halák nechtěl hrát, jenom si hlídal bránu, tak muselo jít o pohyb obránců. Dlouhá přihrávka na Surového, který musí zpracovávat, vrací se zpátky. Baranka. Petzold vrací puk do rohu, tam je Helzer jako první. Vybojoval puk, ale trefil Surového a hrát může Zedník. Zedník, přihrávka Podhradskému, ale ten netrefil. Dietrich. Wolf. Němci už rezignovali na útočné pokusy, už jenom odevzdávají Slovákům kotouče okamžitě po přechodu červené čáry. Šatany na ledě společně s Hanzušem a Gáboríkem. Ale kotouč má Krieger. Štrbák. Obrátka zpátky a Štrbák hledá cestu ven ze třetiny. Vybírá si Gáboríka. Gáborík přešel přes Millera, už je v útočném pásmu jeho střela. Hanzuš pokračuje v akci. Majeský. Zdálo se mi, že zlomil hůl, ale pokračuje ozbrojen.
svou hokejkou v boji. Hanzuš. Majeský a Kotouče ve středním pásmu. Šatan. Gáborík. Štrbák. Brown. Gáborík. Štrbák. Jeho střela letí vedle. Brown a Šatan. Štimpl a Barta. A další dvojici utvoří Gáborík a Krieger. Krieger nepustil přihrávku před bránu. A teď se dobře zorientoval Barta. 3-2 na druhé straně. Miller, ne, to je Mauer, který se tam znovu objevil ze střídačky. To je snad jeho druhé nebo třetí střídání v dnešním zápase. Teď vypálil a připíše si střelecký pokus v dnešním utkání. Jak rychle se může změnit obraz hry jedním gólem, který dal Ladislav Nať v 46. minutě. Baranka, Marian Hossa. Obránce ho nezadržel. Marian Hossa, Demitra v obrovské šanci minul. A teď pozor na druhé straně. Wolf. Halák vyjel z brány, takže se nepíská zakázané uvolnění. Wolf. Ale Jurčina se o něj postaral. Demitra. Marian Hossa, proti němu obránce Dietrich. Marian Hossa dělá svým pohybem německým bekům obrovské problémy. Pokud dokáže účelně akci rozehrát, dostává Němce do neřešitelných situací. Trip. Teď doslova protlačil Kotouč na Rankla a nabízí se mu do kombinace. Ranklova střela mimo. A Kotouč v ochranné síti hazovat se bude zřejmě v obranném pásmu Slováků. Minutu a 56 sekund před koncem třetí třetiny. Tady neuvěřitelně ustal Marian Hossa ten nájezd ve středním pásmu a nabídl Demitrovi jasnou gólovou příležitost. Tohle to bylo jenom na usměrnění Kotouče do prázdné branky. Podhradský, Majeský. Podhradský. Nať. Pacol, ten drží Kotouč. Až teď. Ale trvalo to, než rozhodčí přerušil hru. No a teď už je čas na to, aby Glenn Hanlon zvážil timeout. A je to tak. Glenn Hanlon si bere teď půlminutku na poradu se svým mužstvem. No, Pecol tam honil a hledal. Ne a ne se k němu dostat. Proto rozhodčí nepřerušovali tak dlouho. Další večerní drama v Bratislavě. A Glenn Hanlon teď rychle hází na hráče doslova svůj plán pro hru v útočném pásmu. Halák v každém případě míří na střídačku, takže minutu a 33 vteřin před koncem bude Hanlon riskovat hru bez brankáře. Slováci by potřebovali alespoň bod, protože pokud Němci vyhrají dnes za 3 body, tak by už měli vyhrát skupinu. Určitě vyhrají skupinu a je otázka, jestli shoda okolností už je neposune do čtvrtfinále. Dvě vteřiny uběhly, zatímco Čárovi špatně hodil voli. 2 vteřiny jsou zpátky. Minuta 33 do konce. Svítí na tabuli nad středem kluziště. Kotouč má Brown, slovenská brána je prázdná a míří za ní Šic, ale blíž ke Kotouči má Demitra. Teď tedy takový slovenský all-star tým. Demitra, Štimpl, Šatan, Gáborík, Marian Hossa a Hanzuš. 6 útočníků, žádný obránce. Gáborík, Marian Hossa,
Brání ho Krieger, Marián Hossa se snaží získat kotouč, ale prudká přihrávka na Šatana končí ve středním pásmu. Demitra musí dávat pozor. Šatan, Demitra, už běží poslední minuta základní hrací doby. Demitra, Hanzušová střela, ještě Demitra se na to je prodážce, ale Petzold nemusel zasahovat. Hanzuš, Demitra za brankou, odslonil Dietricha, ale teď Němci vyrážejí dopředu a je to Reimer, který se snaží získat kotouč ve středním pásmu. Nepovedlo se mu to. Marián Hossa posílá puk za Petzoldovu bránu. Ullmann, Hanzuš, obránce Hölzer, Hanzuš znovu zastavuje, Marián Hossa, Demitra, před brankou je Gáborík. Demitra posílá kotouč za bránu do druhého rohu. Tam je Hanzuš. Gáborík, 19 sekund do konce základní hrací doby. Marián Hossa, Šatan. Marián Hossa pálí Petzold, poslední krytu znovu viděla, obrovská šance Demitry. Petzold se stačil přemístit, Štimpl pálí z druhé strany, Petzold zastavuje. 7 sekund před koncem třetí třetiny. No, tak to je obrovský tlak Slováků, kteří teď využívají tu šikovnost plus důraz do branky, všechno je nahozené na brankáře. Petzold měl i štěstí, teď se tam Demitra dostal z takového velkého úlu, tam Dietrich na poslední chvíli jakýmsi skluzem vykopl ten puk v obrovské šanci Slováků. Hlavní rozhodčí ještě jede k boxu časoměřičů a než bude zahájena hra, ještě zřejmě dojedná posun časomíry o 1 sekundu zpátky. Hra zahájena. Šatan, Demitra, jeho nahození, Petzold nemá kotouč, ale ten je v rohu. A Marián Hossa už to nestihne. Německo vítězí nad Slovenskem a je vítězem základní skupiny. Obrovská radost na ledě i v hledišti, které patří německému reprezentačnímu týmu. Ale 99% tribun teď pokrylo zklamání z porážky domácího mužstva, které pozdě zahájilo svůj nápor, pozdě začalo dohánět ztrátu. Uwe Krupp a jeho družina a tady gratulace německých golmanů, oba omaskovaní muži si připisují po jednom vítězství. Zatímco Denis Endras dokázal vychytat Rusy a vynulovat úplně Kovalčuka a spol, dnes Dmitry Petzold 2/3 odolával slovenským hvězdám a polevil až ve třetí třetině, kdy se jeho spoluhráči začali obávat o vítězství po první brance Ladislava Nadě. Nicméně Němci vítězí 4-3, mají 6 bodů a vydlážděnou cestu do čtvrtfinále. Ještě ho ale nemají jisté, nicméně mají k němu opravdu velmi blízko. Němci odehráli výborný zápas až do toho obdrženého gólu. Slováky nepustili, drželi si ten svůj malý box, tak tam Ladislav Naď prolétl a Němcům se ta hra trošičku rozsypala, navíc Slováci získali tu vlnu, to nadšení z tribun a nakonec ten zápas byl neskutečně dramatický, krásná podívaná, v každém případě na základní skupinu vynikající zápas. Cenu nejlepšímu hráči německého týmu předá Jan Starší, muž, který na tomto stadionu hrál jak za Slovan Bratislava, tak i jako člen československé reprezentace na mistrovství světa v roce 1959. Muž, který tu i koučoval reprezentační tým a který společně s Karlem Gutem přivedl národní tým dvakrát k titulu mistrů světa v letech 76 a 77. Ladislav Nať, který dostával ve třetí třetině stále více prostoru ve hře, vyhlášen nejlepším hráčem slovenského mužstva. Myslím, dobrá volba. Rozhodně dobrá volba. On to byl, který přinesl trošku víc pohybu v té třetí třetině, trošku víc aktivity ve chvíli, kdy už to ze Slováky vůbec nevypadalo dobře. A on to byl, kdo nakonec z toho udělal to dramatně svým gólem. Navíc si připsali ještě asistenci u druhé branky Slovenska. John Tripp, který jeden gól dal, na jeden přihrál, nejlepším hráčem Německa v dnešním utkání. Fotografie s Jánem Starším a ještě jedna společná
předávajících i oceněných. Němci už položili na led hokejky, helmy a rukavice, chytli se za ramena a takto jsou připraveni vyslechnout německou hymnu. Organizáci majstrovstva sveta pro hokej 2011 pokračujú tu v Bratislave opäť zajtra o 16. hodine 15 minút v stretnutí Česká republika Dánsko. Ladies and gentlemen, the 2011 IIHF World Championship will continue tomorrow at 4:15 p.m. with the game Czech Republic Denmark. Tady je přehled dnešních gólů v čase 24:51, dal první branku Marcel Müller po Ullmanově asistenci a Německo vedlo Orange Aréně nad Slovenskem 1:0. Pak chyba Mariana Hossy a John Tripp po Schutzově přihrávce 2:0 pro Německo. To bylo ve 34. minutě zápasu. No a o 2 minuty později Frank Hördler dokonal tu třetinu hrůzy pro Slováky, zvýšil na 3:0. 16:8 přestříleli Němci Slováky ve druhé třetině. A když potom na začátku třetí třetiny zvýšil Felix Schütz na 4:0, tak už to s domácími vypadalo velmi špatně. Ti se ovšem nadechli k velkému náporu. Už o necelou minutu později snížil Ladislav Nať na 1:4 a přišla velkolepá 7minutovka domácích, kteří během těch 7 minut a 17 sekund snížili na rozdíl branky. Po Naďovi se trefil Josef Štimpl a pak ještě Pavol Demitra v čase 52:43 na 3:4, ale víc už Slováci nestihli. Takže utkání rozdílných třetin, druhá třetina katastrofa pro Slovensko, ale pak Slováci zvedli hlavu za stavu 0:4, což může být důležité, když už tedy dnes prohráli pro další zápasy. Miro. Druhá tretina bola naozaj veľmi zlá. Ja som už dlho nevidel hrať tak zle slovenských reprezentantov v tej druhej tretine. Tam nebol pohyb, nebolo tam dostatočné nasadenie a nedonútili vlastne Nemcov k žiadnym chybám a Nemcov nechali prebrať taktovku v tom zápase a naopak v tej tretej tretine ukázali, jak mali hrať asi od začiatku, aby boli aktívnejší, aby donútili